不带人家那个皮。This shit high, boy. I've been in my bag, boy. She get it up. Your bitch keep talking to me. She said she can't get enough. I pulled up in a candy pack. I drop top, can't top that. A brand new coupe, little boy. You know you can't top. I've been in my bag, boy. She get it up. Your bitch keep talking to me. She said she can't get enough. Bavíte se tady? Marťa, jak se tu máš? Já se mám nejlep. Já jsem se udělal péro z toho šivu. Mám pro vás teďka soutěž, pro oba dva. Já jsem z balonky, máte 3 pokusy. A když se tady trefíte, tak dostanete... Kde to asi na ten moc velká výhra? Třeba tam je na koloběžku, my to chvíte. Který je nejlepší obchod? Skutery. Tak jo, tak si zasoutím už tyhle gripty. Dobře. Tak jo. Musím trefit jedny nebo tři? Všechny tři. Musí to být trochu těžší, toho gripy. A jestli to dáte oba dva, tak si střihnete. Jenom jeden. Dej, máš ty pokus. Od kde jsi byl ty, víš? Kde jsi stal? To je být černé, jiná černá kladice. Jo, to se počítá. Jo, to se odrazilo od toho přímo. A? A vítěz. Tak se jenom gripy. Tady máš. Plavísek. Bavíš dneska. Jo, je to úplná pohodička, tady rozteplujeme proudu. Prodej, lidi spokojení prostě, jo, 10% sleva, to se vyplatí. Takže do toho už nestihlo, tak třeba to za 10 let bude 20%, ne? Je to v topu, je to prostě v topu! Hade, jak se mám? Jak se máš, Adas? Nejlíp. Co? Mám dneska narozeniny. Fakt, už jsou to nejlepší. Všechno nejlepší, Adas. Díky. Jak se máš dneska? Nejlíp. Takže zdravím vás v tomto vlogu na YouTube videu a teďka jedeme na streety, možná na bowl, takže si užívejte video dále. Jdeme na to. A jedeme. Kámo. Logisek. To je cesta, ty vole. We'll be right back.
vypem nahoru, vypem nahoru. Vypem nahoru. Tady je Gordel.